Tak pane Kodeši, jak se to tak událo, že fandíte Slavii? Od kdy a vůbec za jakých okolností patří vaše srdce červeno-bílým barvám? To byla rodinná tradice, samozřejmě otec byl slávista a byly ty doby, že jo, vždycky to byla taková ta velká rivalita a Slavie jako historicky prostě jeden z našich nejlepších klubů. Co byste vzkázal Slavii právě do jarní části Gambrinu z ligy v této pro ně neúplně lehké době? No tak já jako bývalý sportovec, individuální sport, tenista a tak dále, vím, že prostě prostě ta sezóna vždycky je trošku těžká, jsou tam určitý momenty, kdy si člověk nevěří, nebo kdy si jako myslí, že se nedaří, a já si myslím, že je důležitý prostě vytrvat a takový tyhle ty překonat, tyhle ty určitý momenty. Já si myslím, že Slavia na jaře bude hrát určitě líp, prostě než hrál na podzim, protože nemá co ztratit, není ten tlak jako ze zadu, prostě na ní není, prostě to očekávání není tak veliký. Samozřejmě je tam trošičku obava z toho eventuálního sestupu, ale já si myslím, že se to nestane a Slavia se stopit prostě nemůže a nestane se to, já tomu naprosto věřím. Právě vy jako bývalý špičkový sportovec můžete potvrdit, že vlastně pro sportovce nebo pro nějaké sportovní uskupení je moc důležitá podpora fanoušků, že se cokoliv, jakýkoliv sport dělá mnohem lépe, když ten dotyčný má tu podporu těch fanoušků? Samozřejmě podpora fanoušků pomáhá domácí prostředí, to samé je i u jiných sportů, třeba jako tenis, který prostě jako tenista to mohu potvrdit, samozřejmě to je, ale není to zase alfa omega těch výkonů, musí ty hráči umět prostě bojovat i s tou nepřízní třeba cizího prostředí, nebo že hrajou někde jinde, že naopak je musí motivovat to, že vlastně bojují proti celému stadionu, že vlastně musí prostě svým způsobem dokázat překonat takový to, co se jim vlastně nelíbí, že na ně lidi pokřikují a tak dále. Já sám jsem z toho byl svědkem, protože jsme hráli těžký deviskapový zápasy, třeba v Itálii, ve Španělsku, v Argentíně, kde publikum bylo proti nám a naopak jsme se vyhecovali a nakonec jsme prostě třeba i ty zápasy vyhráli. Kdo je váš nejoblíbenější slávista, ať už hráč, bývalý hráč, trenér, funkcionář? No, jako kluk, jako mladý jsem měl rád Honzu Lálu, který hrával z národní mužstvo. To byla prostě pro mě, bych řekl, taková ikona, samozřejmě Bicán, když hrával ze Slavii, hlavně já samozřejmě Bicana zase už nemohu pamatovat, ale pamatuju ho, když jsme spolu seděli na tribuně, ještě před nedávnem, když ještě žil, a hodně jsme se bavili o tenise, byl to velice příjemný člověk, strašně mě potěšil, když prostě říkal, jo, vy jste takový, to byl bojovník, kež by ty fotbalisti byli takový bojovníci, takže to bylo docela takový hezký rozhovor s Bicanem. A tady z těch dnešních hráčů třeba obdivuju brankáře Vaňáka, že prostě v těch letech prostě, jak se říká, do toho jde a prostě je oporou ty Slavie.